Vítám vás u dalšího stavěcího videa parádní Corvette Stingray od Agora Models. Dneska nás toho v tom videu čeká opravdu hodně. Máme před sebou pack číslo 8 a v něm najdeme hned 13 čísel. Minimálně co se týká počtu čísel, tak je tenhle balík opravdu obsáhlý. Tak se nechte překvapit, jak moc těch 13 čísel pohne s tím modelem. Ale jestli vás trošičku můžu nalákat, tak se rozhodně můžete těšit zase na parádní detaily, který se jen tak u nějakého modelu nevidějí. A jak jsem říkal, máme pack číslo 8, to znamená, že příště budeme stavit pack číslo 9. Takže budeme už ve třech čtvrtinách toho modelu. Já už ten pack číslo 9 mám doma. Můžu vám aspoň takhle ukázat jednu věc, která v něm je. A to je tady ten obrovský předek toho auta. Vidíte, že to balení s tím tak je fakt obrovský a vypadá to nádherně. Musím říct, že opravdu se na to těším. Samozřejmě v tom 9. peku tak je toho daleko víc než jenom tohle. Ale nebudem to asi dneska moc okecávat, jdeme na tu stavbu. Jenom jedna věc předtím, jestli mě ještě neodebíráte, tak určitě klikněte na odběr a taky na zvoneček, protože pak vám neuteče žádný další video, třeba hned příští s tím pekem 9. A samozřejmě je to pro mě strašně velká motivace, když vidím, jak ty odběratelé přibývají. Vidím, že vás ty videa zajímají, že vás opravdu baví a to je úplně opravdu ta nejlepší motivace točit dál. Ale jak jsem říkal, nebudem to dneska moc okecávat, jdem se pustit do té stavby. Než se pustíme do samotného peku 8, tak tady jenom takový malý update z minula, jestli jste to video viděli a doufám, že jo, tak vám určitě neuniklo, že jsem v tom balíku neměl úplně všechny části koberečku, jo, vlastně tady ten boční kousek, tak mi tam chyběl a už je dolepený, dorazil přibližně za týden a zákaznický servis zase úplně parádní, v podstatě poslali celý jedno číslo nový, nejenom ten kobereček, takže vlastně takhle ten pack 7, tak mám komplet hotovej a můžeme se pustit na pack číslo 8. Začneme číslem 60 a jak vidíte, pokračujeme těma parádníma koberečkama nebo s tím čaluněním. Tak a jako první si vlastně postavíme rohože dopředu do toho auta. Jo. Si vidíte, že i taková věc, která většinou se u těch modelů řeší nějakou gumovou plackou, která se tam někam jenom zacvakne. Jo. Tak tady prostě je vyřešený takhle v podstatě jako reálný kobereček, nějaký nepropustný plastový podklad a na tom pak takhle hezký kobereček. Jo. A můžete vidět asi, že opravdu jsou tam vyražený loga Corvety, takže paráda. A pustíme se teda rovnou do toho a začneme takhle levou stranou, jo, takhle je to na ní zezadu vidět, co je to za stranu L nebo R. A začneme tam lepit samotný ten kobereček. Tak. Takže v návodu raději držet se loga samozřejmě, aby bylo vidět, což je určitě rozumí, takže to udělám přesně podle toho. A tak a ten kubereček mi tam takhle krásně zapadne. Tak, super. A v podstatě tu samý, tak uděláme takhle na druhé straně, na té pravý. A zase začnu od toho loga. Tak, paráda, takhle bychom to měli a vypadá to opravdu super, jo, ty koberečky, fakt paráda, ale na to už jsme u tohohle modelu zvyklí, to bylo v podstatě pro tohle číslo všechno. A jdeme
rovnou na 61, kde si chvilku odčavunění odpočineme. Pustíme se vlastně do středového panelu řadící páky. Tak, v první řadě máme tady ten ozdobný kryt, vlastně takhle toho tunelu. Plastovou, teda jenom opěrku loketní, prostřed ve prostřed vlastně. Tak, takhle plastový plynový pedál. A takovou tu koženku na řadící páce, co mi skrývá vlastně tu kulisu, samotnou tu řadící páku. Tu máme takhle ze dvou kousků v pytlíčku. A dál už tu máme jenom takhle nějaký spojovací materiál. Takže to se zatím dám na stranu a pustíme se do prvního kroku. Zase se koukne na tu řadící páku, tak opravdu zase hezky vyvedená s detailama, jo, takhle s tím kroužkem zpátečky. Fakt super. A sejmu tady tu černou plastovou hlavici a měl bych jí být schopnej takhle nasadit na tu řadící páku. Tak. Takhle. A celý to takhle prostrčím. Tak. Takže takovýhle mám potom výsledek. Tak. Super. Super. Teď si vezmu tady ten krásný panel a otočím se takhle vzhůru nohama a takhle tu sestavu té řadící páky tam takhle umístím do takového výkusu. A teď už si vezmu tady tu naší sestavu a vlastně ta spodní koule té řadící páky tak by mi měla zapadnout a sem takhle tady do takového prostě protikusu, takže takhle. Tady jsem si tu lavici z toho sundal, což jsem nechtěl, samozřejmě. A nemůžu vůbec najít tu díru. Tak, super. Takhle, to bychom měli a najdu si druty JP. Tak a třema. Tam skrz přišroubuju. Taký menší šroubovák. Tak, otočím si to a takhle na jednom místě. Tak. Super, a dopředu na dvou. Tak tam ten panel přišroubuju. Dobře, možná to chce větší šroubovák. Jo. Tak, poslední. Tak, paráda, takhle se nám trošičku ten interiér zase jako rozjel. Tak, když to mám, tak si vezmu ten plynový pedál a ten mi zapadne takhle sem a ten konec té páky musím dostat takhle do takového malého výkusu právě v tom stříbrném panelu nebo v tom chromovém, který jsme tam teď instalovali, takže v podstatě výsledek by potom měl vypadat takhle, tady mi to vede do toho panelu a na druhé straně do podlahy. Tak do té podlahy rovnou našroubuju
jedním grutem AP. Klihne tady. Tak ujistím se, že mi to tam drží opravdu správně. Tak. Super. Super. Takhle máme výsledek, takhle tam máme ten pedál a teď přichází řada vlastně tady na tu opěrku. Má tady takovýhle kolíček, takže jde to tam dát jenom jedním směrem. Takhle mi to tam zapadne. Otočím si to a dvěma vrutama FP. Tak bych měl být schopný to tam přišroubovat. Jo. V podstatě jsou to poslední ruty tohohle čísla. Tak, super. Jeden a jdem na druhý. Paráda. A takhle krásně jsme pohli s tím interiérem. A dám si to na stranu, protože jdeme na číslo 62. A tam budeme opět čalounit a pustíme se do sedaček. Musím říct, že tady to vycpávání těch sedaček patří mezi moje oblíbené činnosti u těch modelů. Tak se koukám, jak jsme na tom u Corvety. Tak. Potah samozřejmě má imitovat kůži, je gumový a myslím si, že když člověk trošičku to umí s barvama a nějakým weatheringem, tak si z toho by zvládnul udělat opravdu asi jako hodně dobrou imitaci té kůže. Do té sedačky samozřejmě takhle patří polstrování, takže to tam jenom takhle nasunu, je to jenom takový tenký molitán. A musím otevřu číslo 63. Do té sedačky budeme mít nový pokračování. Tak, takže já si jemu takhle ten sedák, který jsme začali stavit a umístím do něj, jo, jsou tady takhle dva díly, oba dva plastový, umístím do něj tady ten v podstatě jakoby větší. Jo. Tady je hodně tady těch míst na šroubování, takže to tam člověk musí trošičku dostat, plus jsou tady místa na uchycení pásů, které vedou skrz, takže tohle to bude takový trošičku jako divučejší, ale je to gumový, takže ono to půjde. Tak, super. Super, takhle. Ujistím se, že mi to tam hezky všechno sedí. Jo, že nic nemám nikde vohlí někam, kam bych to mít vohlí nechtěl. A že opravdu tady ty místa na připojení pásů, takže jsou, že mi procházejí skrz vlastně ten sedák. Tak, to bychom měli. A teď k sobě všechny ty díly, nebo vlastně spíš jakoby tu rádubí kůži a ten plastový podklad spojím takhle na čtyřech místech. Vemu si na to ruty PP s plochou hlavou, takhle čtyři. Tak. A takhle to hezky prošroubuju, to tam pěkně drží. Tak, jdem na třetí. A zbývá nám poslední. Super, takže potah máme chycený s tím polstrováním vlastně
základně toho té sedačky a už to nezbývá jenom, nebo už nezbývá nic jiného, než to jenom vlastně ze spodu takhle zakrytovat. Tak, takhle mi to tam zapadne. A posledním typem vrutů FP, zase si připravím 4, tak to k sobě spojím. Takhle to je na těch zbylejch. Čtyřech místech. Tak. 2. Jdem na třetí. A poslední. Máme hotový ten první podsedák a opravdu vypadá moc pěkně. Kdyby to vypadalo ještě víc koženic, tak by to byla super paráda, ale myslím si, že i takhle si v podstatě není na co stěžovat a ten výsledek je fakt pěkný. Ale dám si to na stranu a jdeme rovnou na číslo 64. Kde nás čeká opěrák vlastně té sedačky. A v podstatě úplně stejný princip, jenom tam takhle dám to polstrování, ten molitán. A máme tenhle pek hotový, nebo tenhle ne pek, ale tohle číslo hotový. A já se šáhnu rovnou po čísle 65. Čeká nás v podstatě stejný postup, jenom s lehce odlišnýma dílama. Tak, takže v první řadě si vezmu takhle tu sestavu, co už máme. A zase máme tady dva plastové díly, v podstatě vnitřní konstrukce a potom zadní kryt. A úplně stejně jako předtím. Tak to čelouním takhle na to natáhnu a čtyřma vrutama PP tak vlastně ten potah k tomu zase přichytím. Tak jo, je to úplně stejný princip jako u toho podsedáku. Poslední a jdem na poslední kousek. Musím říct, že už se fakt začínám těšit, jak ta sedačka bude vypadat složená. Tak, to bychom takhle měli. A jediný rozdíl vlastně, který tady je, že ten zadní kryt tam jenom nacvakávám. Jo? Nijak už se tam nešroubuje, protože by ty vruty byly samozřejmě vidět. Jo? Takže jenom takhle na čtyřech místech tak to tam takhle nacvaknu a mám v podstatě hotovej opěrák té první sedačky. Tak, takhle si to dám k sobě a asi na tom nezáleží, moji budou asi stejný, ale jen pro ten pocit, že v tom mám nějaký systém. A jdeme na číslo 66 a tam nás čeká druhý podsedák. Takže zase v podstatě už víme, co dělat, že tady v tom toho není moc, jenom takhle to polstrování a jinak zase ty sedačky tak jsou opravdu úplně totožný. Takže to bychom měli. A jdeme rovnou na číslo 67. Tady musím říct, jakože když jsem viděl ten pek, že vlastně budeme stavit 13 čísel, tak jsem si říkal, že to video bude mít tak jako 27 hodin, ale jak se ukazuje, tak nejspíš ani ne. Tak ale jdem teda pokračovat. Máme tady zase takhle spojovací materiál a ty dva díly, spodní kryt a takhle vlastně tu vnitřní konstrukci a zase tady je to trošičku teda náročnější než u toho opěráku a
musím tam dostat i takhle ty buky skrz, jo, na to místo a připevnění těch bezpečnostních pásů, tak, ale není to nějak zvlášť složitý, je to gumový, takže je to úplně v pohodě. A zase si vezmu 4 vruty PP, tak a tady tu naší sestavu, kterou jsme udělali, tak zase prošroubuju, aby ten potah mi vlastně držel na té vnitřní konstrukci a držel mi tam to polstrování. Tak. Super, to máme takhle třetí a jdeme na poslední. Takhle máme tu sestavu hotovou a nezbývá, než to zakrytovat takhle zase ze spodu těma zbylejma vrutama FP zase na 4 místech. Tak. Se tak nemůžu trefit už. Super. Jeden. Dva. Tři. A čtyři, takže takhle máme připravený ten druhý podsedák. Tak, si asi v tom návodu přeskočím trošičku dopředu, protože v podstatě jako vím, co mě čeká v čísle 68 a vy to víte taky, že to bude druhý opěrák. A tam je ta stavba super jednoduchá a člověk na to fakt jako návod už nepotřebuje, takže takhle máme druhý operák a jenom zase takhle čísle 68 do něj umístím to polstrování. Tak. Připravím si díly z čísla 69 a tady není moc už nad čím přemýšlet a jdeme tam zase umístit tu vnitřní konstrukci, přišroubovat vrutama PP a zakrytovat tím nacvakávacím zadním krytem. Tak, nicméně, jakmile tohle budeme mít hotový, už se konečně dostaneme trošičku něčemu dalšímu. A jak to vypadá, tak začneme ty sedadla vlastně dávat dohromady. A vzhledem tomu, jak vypadá ten interiér, tak si myslím, že můžeme čekat pěkný chromovaný díly. To bude vypadat moc hezky. Tak. Takhle to máme a už to nezbývá, než jenom takhle zakrytovat zase na to nacvaknutí. Tak, takže takhle mám připravený vlastně dva páry dílů na sedadla v tom autě. A jdeme na číslo 70. A v něm máme naprosto parádní červený bezpečnostní pásy, jo, s krásnýma spunama. Vypadají fakt moc hezky. Dál tady máme stříbrný vruty, takže nějaké, co budou vidět, aby napodobili to chromování. Tak to je tak vlastně druhá půlka toho pásu. A další halda stříbrných vrutů a nakonec
máme krátký spojovací materiál, ale hlavně tady ty krásný chromovaný díly. Jsou tam vlastně takhle páky na pusu v sedačky, takhle spojovací díly toho podsedáku a opěráku. Jo. Jsou plastový, ale vypadají krásně. Tak, pustíme se do toho a já si v první radě vezmu takhle jeden opěrák. Tak, takhle si ho sem dám a najdu si díl tady ten dlouhý, který bude označený L1. Jo, je tam vždycky tak změna, nejsou plastový, ale jsou kovový. Takže to je velmi příjemný překvapení, to jsem fakt nečekal. Takže tohle je fakt jako super, teda, že to je kov. Paráda. Paráda, takže vezmu si kovovej, ne plastový díl L1. Jsou tam vždycky dvě dvojice, L1, L2 a R1, R2. Tak. Najdu si samozřejmě tu hezčí stranu, aby tou mi to šlo ven. Jo. A takhle to sem umístím. A budu tam mat VP, jedněma z těch stříbrných, tak to tam zašroubuju. Tak, hezky na dvou místech. Projde mi to vlastně skrz ten potah do té plastové vnitřní konstrukce. Tak. Jeden. Znamená, že chce menší šroubovák. A druhý. A takhle krásně to vypadá. To bychom měli a pak v podstatě si to jenom otočím a najdu si díl označený R1 tentokrát a ten mi přijde takhle na protější stranu a zase dvěma drutama QP, tak to tam přišroubuju. Snad teda. Ježiši, to teda se nemůžu trefit. Tak už, paráda. Jdeme ještě na ten druhý. Tak a takhle máme uchycení toho opěráku, takhle vlastně na prvním opěráku připravený a teď už nezbývá, než to uchytit takhle na ten podsedák. Jo. Na to uchycení budeme potřebovat ten druhý typ těch stříbrných vrutů RP. Takže takhle si to sem dám a pokusím si to sešroubovat dohromady. Což se, jak se zdá, povedlo. Tak. Takže takhle máme první sedačku, vypadá fakt krásně a ještě vyzkouším, že funguje vlastně sklápění, což funguje super, super, fakt paráda, paráda. Takhle máme jednu, dám si to na stranu a v podstatě, nedám si to ještě na stranu, ještě bezpečnostní pásy. Tak, nechám si to takhle tím směrem, kterým čirou náhodou jsem se nějak jako trefil správně. A vezmu si takhle ten pás bez té velké přesky. Takže
najdu si takhle konec s kulatou dírou a to mi patří. Takhle jsem vlastně na připojení, samozřejmě dám to nahoru tak, abych tam neměl vidět žádný švy, jo, ale je to prostě obyčejná stužka červená, jo, látková, takže tý stužky, co mi reprezentuje ten pás, tak abych to měl hezký, takže schovám ty švy a tak. Přišroubuju šroubem vrutem RP. Jo. Tak, takže takhle bychom to tam měli. Máme ten první. Já se vyplnu natáčení, ale ku podivu jsem toho nepostavil v podstatě moc, téměř nic a všiml jsem si toho hned. Takže budeme pokračovat vlastně tím, že přidáme takhle na druhou stranu, druhou půlku toho pásu, právě tady s tou hezkou velkou přeskou. A to mi přijde takhle sem a přišroubuju to tam tím druhým vrutem RP. Tak zase dávám si pozor, abych to tam dal tím správným směrem, abych neměl zbytky vlastně toho lisování na té přesce vidět a samozřejmě ty švy na tom pásu. Tak. Takže takhle to tam přišroubuju a takhle máme ten bezpečnostní pás a v té přesce je dokonce i díra, takže když chcete, tak dobře, tam sice díra je, ale že by to tam šlo nějak dobře strčit, to asi jako úplně ne. Ale v podstatě, když chcete, tak byste si, dobře, tak asi ne, nemohli úplně ten pás zapnout, jo, nedrží to tam nějak zvlášť dobře, ale to si myslím, že nevadí. Takže takhle máme první to sedadlo. A pořád dávám na stranu, když ještě nemám. Protože ho rovnou dáme do té sestavy toho kokpitu a připravím si nejdřív dva vruty SP. Tak, jsou to takovýhle velký s plochou hlavou. A je to teda takhle vemu a dám to takhle na místo řidiče, tady je taková podlouhlá drážka, do ní mi takhle zapadnou ty výčnělky dole. Takhle mi to projde skrz. A teď bych měl být schopnej to tam prošroubovat tady těma vrutama. Vtip je v tom, nepřitáhnout to tam moc, protože to sedadlo se bude pohybovat. Takže je to tam potřeba utáhnout tak akorát, aby tam zůstal zachovaný ten pohyb, ale za to, aby se to sedadlo moc jako navrklalo, což jsem snad toho docílil. Tak. Super, a takhle máme vlastně sedadlo řidiče, můžeme ho posouvat, můžeme ho sklápět. Tak, fakt paráda tohle, fakt paráda. A teď už se jdeme posunout na tu druhou sedačku a začneme zase takhle tím opěrákem. Najdu si, doufám, jo. A já jsem něco přeskočil a já jsem přeskočil tu páku toho posouvání, takže já si zase tohle musím vyndat. To teda by byla zásadní chyba. Tak. Najdu si takhle tady tu plastovou páku, označenou písmenkem L. A ta
tady si zase najdu taky stranu označenou písmenkem L, protože ty díly jsou v podstatě totožní pro obě dvě sedačky. Takže jsou připravený na to mít tu páku na levý i na pravý straně. A já ji tam jenom takhle zacvaknu. Jo, jsou tam dvě díry, takhle mi to tam přijde. A teď už teda ufiko nainstaluju tu sedačku tak, jak se to mělo udělat správně. Včetně té posouvací páky, která samozřejmě tady nic jako neodbržďuje, nic nedělá jako praktickýho. Ale je to teda krásný detail. Takže to jsem utáhl trošku moc. To se ani nehne. Tak. Akorát. Tak, ale teď už v pohodě. Tak, super. A tady teda vidíte takhle tu páku, na kterou jsem úspěšně zapomněl. Tak, ale teď už si to opravdu dám na stranu a jdeme teda pokračovat v té druhé sedačce. Najdu si tady ten kovový dílek L2, děláme levou stranu druhé sedačky. A dva stříbrný vruty QP zase. A jdem to tam přišroubovat. Tak, krása, paráda. A rovnou to sem takhle na druhé straně, ten díl R2. Tak. Super, tím bychom měli mít tady ty vruty v podstatě spotřebovaný až na ty náhradní. Ne, tam se tomu podsedáku se to přidělává jinýma asi, jestli si dobře pamatuju těma RP. Tak máme přišroubováno a jdeme připojit takhle ten podsedák. A tam teda budeme potřebovat dva vruty RP. Za klikcově přichytíme a rovnou jsem si vytáhl další dva právě na připevnění potom těch bezpečnostních pásů. Tak jdem. Jdem takhle na druhé straně. Tak. Výborně. Bychom měli. A zase vyzkouším sklápění té sedačky, jestli mi funguje. Tak, super. A teď si připravím ještě tu páku. Už nás čeká jenom pár věcí z tohohle. A tentokrát v podstatě začnu v opačném pořadí. Jo. Předtím jsem měl ten podsedák takhle doleva, teď ho mám opět doleva, nebo ke své levý ruce, ale začnu právě takhle tím pásem s tou přeskou, jo, protože tu budu mít na druhé straně tu sedačku, tak abych to měl souměrný. Zase dám si pozor, abych to tam nedal obráceně, abych tam neměl ty ošklivý výlisky a to spojení vlastně toho pásu vidět. Tak. Takhle máme přišroubováno a jdeme na druhou stranu. Tak,
Paráda, paráda, takhle. Takhle tam máme přidělaný ty bezpečnostní pásy. Tentokrát nezapomenu na tu páku. Jo, beru si R-ko, pravou stranu, a dávám do děr označený R na pravý straně, nebo u mý pravý ruky. Tak, takhle. Takhle máme přichystanou tu sedačku k instalaci. A teď už se do toho pustíme, stejně jako předtím, připravím si dva druty SP s tou plochou hlavou. Tak a zase sedačku umístím do té kolejnice. Nebo jak to nazvat. Tak a ze spoda to tam přišroubuju a zase nechávám tam vůli, aby mi ta sedačka se pohybovala. Uvidíme, jak moc jsem se trefil nebo netrefil. Tak. Trošičku. To tady přeskakuje, ale to se jenom tím, že to mám trošku šejdrem bílý zašroubovaný. Dobře, tak úplně nevím, co se děje. Aha, ono je to hubu, jenom jsem si toho nevšiml. Tak, to bychom takhle měli. Takhle tam máme obě dvě ty sedačky. Jedna mi teda sežrala nějak ten bezpečnostní plás. Ale to nevá, už je venku. Tak, takhle to máme. A vypadá to fakt parádně. Fakt super. Tak. Ale dám si to na stranu. Ještě se kouknu, ty koberečky se tam zatím nedávaly. Tak. Jdeme na předposlední číslo tohohle peku. Ale myslím si, že bude stát za to, je tam toho fakt hodně a hodně zajímavé věci. Máme tady takhle v první řadě další čalounění, takovouhle pruženu. Pak takovýhle krásný bezpečnostní upozornění. Jo. Kdybych líp viděl, bylo by i čitelný. Fakt hustý. Tady máme další čalounění, další, tentokrát návod. Jo, je super, že je to tam vždycky dvakrát, takže každou tuhle nálepku tak můžete pokazit. Furt je to ještě v pohodě, jo, jsou tam dvě a potřebujete jenom jednu. A pak je tam takovýhle plastový hever. Jo. Myslím, že vypadá naprosto parádně. Tak, trochu spojovacího materiálu. Takhle druhá část toho heveru, další čelunění a takovýhle velký plastový kryt, v podstatě tý obří nádrže vzadu. Tak a tímhle krytem, tak tím rovnou začneme, protože počalounit ho bude trošičku náročný. V podstatě to čalounění se skládá ze tří částí, první je takovýhle obdélníček, který mi takhle překryje vlastně ten tunel toho kardanu. Druhý je takovýhle prazvláštní tvar, který se mi takhle schová jakoby ten přechod tady, vlastně těch úhlů. Takže to bude asi jako to bude hodně zajímavý tam tohle lepit. Tak. A třetí, tak je tady ten velký díl, který mi vlastně takhle schová ten zbytek. Takže to bude fakt sranda.
Tak první, ale co musím udělat je, jestli vlastně tak trošku jakoby odměřím, jakou mezeru musím nechat u tohohle malého dílku, aby se mi pod něj vlastně vešel. Pak ten kobereček, jo, ten velký. Tak takhle si to nějak jakoby vyměřím a nějaký, dejme tomu 2 mm, takhle od toho vlastně úplného dna nebo konce, jo, nebo jak to nazvat, jo. Takže mi tam musí zůstat. Tak uvidíme, jak tohle dopadne. Tady asi jako si úplně nevěřím, že takhle 3 díly tam nalepím správně, aby něco na sebe vícovalo, ale myslím si, že ve výsledku se to na tom modelu opravdu jako ztratí takovýhle drobný nedokonalosti. Takže takhle tam dám první část. Budu pokračovat tady tu obdélníkovou, která mi překryje zbytek vlastně toho tunelu. Než jsem to původně měl. Tak. Tak a ku podivu, tady nemám žádnou mezeru, než se divím. Tak. To bychom měli. Kdyby vám to tam nesedělo, tak buď to tam zkuste takhle prstama dostáhnout, nebo naopak trošku oříznout. A uvidíme, jak dopadneme teda tady vepředu. Tak. Teď bych to tam dal správně. Jo, tady je takováhle čára, ta mi v podstatě určuje, kde se mi budou ty jednotlivé části toho koberečku překrývat. Takže to je takový dobrý pomocník a od toho se nějak odpíchnu. A začnu rovnou tím nejhorším, a to je tam, kde se mi zvedá ten tunel. Tak samozřejmě základ je, aby to tam člověk hned od začátku jako nenalepil křivé. Musím teda říct, že to vypadá naprosto dokonale. A nikde tam nemám žádný mezery. Vůbec nechápu, jak je to možný. Tak. Tak tady mám tady v podstatě tenhle relativně jenom jednoduchý kus, který mi bude navazovat takhle v podstatě na to, co jsme nalepili.
Takže tady se pokusím takhle co nejrovnějíc navázat na to, co tam už mám, tak. Tak, paráda, paráda, super. A zbývá nám v podstatě poslední díl, takhle tenhle zadní s tím výkusem, který by mi to měl takhle celý uzavřít. Budeme mít opravdu potažený fakt obrovský kus toho interiéru. Jo, naštěstí se to neskládalo z 2,5 milionů jednotlivých malých kousků, jako třeba předtím ty podběhy. Já si to asi takhle otočím na sebe, ať na to trochu vidím. Tak a zase snažím se to tam dát tak, aby mi to bez nějaký větší mezery navazovalo. Tak. Krása. Fakt krásný. Fakt paráda. No, ale tím jsme ještě neskončili. Tím jsme ještě neskončili, protože nás čeká ještě lepení právě tady těch návodů a podobně. Takže tady jsou na to takhle vyhrazený dvě místa. Takže já asi začnu takhle tou samolepkou s tím návodem, teda s tím upozorněním. A takhle. Jo, ještě je se jako zalaminovanou, vytisklá takovým lesklým papíře, jo. Fakt krása. Takhle mi to přijde do toho jednoho volného okýnka. Tak. A to samý udělám pak s návodem na hever. Orientuju obě dvě ty nálepky směrem k sobě, když ten tunel mám směrem od sebe. Tak, instrukce na heverování jsou tam taky. To, jak se to leskne, tak to asi hrozně blbě uvidíte, tak snad aspoň chvíle mám. Tak, fakt paráda. Fakt paráda a teď si vezmu tu sestavu toho interiéru. A to nebude na kardan, to je moc vysoko, to bude na hrdlo plnění nádrže asi. To je chyba. Tak. A takhle by mi to mělo zapadnout za ty sedačky. Tak a vyplnit mi takhle ten zadní prostor. To je hustý. A měl bych to tam být jenom schopnej v podstatě takhle v ruzích jakoby zacvaknout. A my tam... Tak jeden a tady druhý, není tam žádný šroubování. Tak. Tak, fakt paráda. Fakt super. No, ale ještě tady máme pár věcí. Máme tady tu pružinu a máme tady malinký vrut LP. Tak. Ten se takhle protáhnu vlastně tím ohnutým okem té pružiny. Možná je. Dobře. Tam už takhle, no a je to. To jsem poštěvoval, tak. Takhle to tam mám. A
najdu si takovýhle výkus tady v té buční stěně naproti vlastně těm nálepkám, který jsme tam dávali. Tak a do toho výkusu tam je nahoře takový čep, tak do něj. To pak asi ukážu, až to jako udělám, protože nejsem jistý, jak bych vám to ukázal a toho to tam spal. A je tam nějaký čep a na ten takhle jakoby nasadím, jo, tu pružinu takhle v tom vršku a je to na tom nasazený. A takhle zase na dně, tak je místo na přišroubování toho vrutu, který jsme si protáhli tu pružinou. Nicméně je tady jako dost málo místa a nacpat to na to správný není úplně jako snadný. Tak, ale už se mi snad povedlo. A v podstatě si tam tím udělám takovou jakoby pružnou v podstatě pavouka, jo, který mi tam pak bude držet ten hever. Tak, takhle to tam je a když se na to kouknete, tak vlastně to takhle pružný, jo, jde pod co pak ten hever strčit. A teď už zbývá jenom takhle tady ty dva díly toho heveru spojit. Teda takhle si to vezmu. A oba dva ty díly jenom takhle na čepy k sobě se cvaknu. Tak. Super. Mám takovejhle krásný hever připravený. Tak. Paráda. A ten právě zasunu takhle pod tu pružinu. Nebo se to aspoň pokusím. Tak. Přinazvednu a už to tam máme. Tak, fajn, jsem tam dal správným směrem, ale dál. Tak, paráda, fakt krása, tady ty pidi detaily, ty jsou na těch modelech úplně nejvíc. Fakt super. Tak, ale to si dám na stranu a možná sem klidně dám takhle ty koberečky. Ještě máme, tak je tam dáme. Že s nima to vypadá ještě daleko líp. Fakt super. Tak ale nebudu se nad tím rozplývat, protože tady máme ještě poslední číslo na postavení. A tady tentokrát už nebudeme čalounit, ale budeme zase už trošku stavět. Když jsem zapomněl dát pár věcí, výborně. Tady tu plastovou přepážku. Motor stěračů. Takhle. A potom to vypadá, bych řekl, na zámky kapoty. A takhle nějaký táhla si od spojky. Možná kecám. Tak. Začneme tou přepážkou a takhle tím motorem stěračů. Dám si to k sobě takhle těma bíliskama na ty šrouby nebo na to přichycený dílu ke mně, aby to z mý strany šlo dovnitř. A takhle tam umístím, tady jsou tři body, jeden čep, dva šrouby, takhle právě ten motor
Tak. Takhle mi to tam zapadne. A z druhé strany tam přichytím dvěma drůtama FP. Pokusit o druhej. Tak už jsem se trefil konečně. Hurá. Tak. A takhle. Takhle to tam máme přichycený. Tak. Teď je tady takovýhle malý dílek. Regulátor napětí. Který mi přijde takhle tady do toho otvoru, v podstatě napravo od toho motoru stěračů. Je tam zase takový jako tvarovaný otvor, takže by to tam mělo jít jenom jedním směrem. Takhle si to v podstatě moc neuvidíte a ono přímě na tom není zase tak moc co vidět. A z druhé strany tak to utáhnu jedním drutem EP. Jestli ho teda dostanu ven. Tak. EP. To nám je šroubová kratší na EP. Tak. A. Takhle. Tak ten větší. Tak. Takhle to tady utáhnu. To je jakhle tři šrouby a dvě součástky. Takhle zepředu. Tak a... myslím, že... ještě nemůžu najít. Ještě... jeden klík. Nebo jsem si hodil duchví kam. Tohle je on, tak protože v jednom tom pytlíku jsou dva takovýhle, nebo dvě takovýhle plastové dorážky vlastně po tom kapoty. Jo, vypadá to jak malý vruty bez závitu. Jo. Takže to už jsem málem přehlíd zase. A ty mi přijdou tady do těch dvou stříbrných částí. Jo, oni jsou jakoby úplně stejný. Stejně tak jsou stejný tady ty dorazy. Mají takový D-čkový profil a ten mi přijde takhle do díry každým tady tom kusu. Tak. Takhle to tam domáčknu a kousek mi to vyčuhuje nad to. To je správně, tak to má být. Tak, to se mi udělám na té druhé straně. Tak, paráda, paráda, to bychom měli a teď tyhle díly připevníme takhle tady na tu přepážku. Jo. Jsou, jak říkám, oba stejný, takže není potřeba nad tím nějak zvlášť přemýšlet. A ten jeden tak mi přijde vedle tady těch dvou větších děr, takhle sem. A rovnou z té přední strany, neotáčím to, tak to tam zašroubuju drutem FP jedním. Takže si rovnou připravím takhle dva. Takže dám to tam tím dorazem černým nahoru a hned vedle to zašroubuju a vám to pak ukážu, to je výsledek. Tak, takhle. Takhle to vypadá a to samý udělám do obdobných otvorů, takhle na druhé straně. Tak. Paráda, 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 takže takhle.
Takhle to máme a přichází řada tedy na tu sestavu těch plastových táhel. Jo, jsou takhle vlastně tři kusy. A si první najdu, tady ten takhle na konci zahlej, takovýhle dlouhej s očkem. A dám si to tak, aby ten směr toho zahnutí dole mi šel k mojí pravý ruce. Tak a teď si mu tady ten v podstatě druhý velký kus a ten na to takhle ze zhora, aby mi to trčelo nahoru, přišroubuju jedním rutem FP. Tak. Nebo se o to budu aspoň pokoušet. Tak musím tomu nechat trošku nějakou volnost, aby se to hýbalo. A teď to v podstatě takhle jakoby překlopím. A tady objevím takhle další díru. A do tý, teď bych to měl nějak jakž tak správným směrem. Tak, super. A do té díry, vlastně takhle, která mi navazuje tady na tu dlouhou trubku, tak dám tady tu L-ko v podstatě jenom, jo. Takhle tu delší stranu tu k tomu šroubuju a zase použiju jeden ten vrut FP. Tak. A vznikne mi tím taková prapodivná sestava. Tak, co jako takhle. A to je v podstatě i poslední krok tohoto videa. Chtěl jsem, že to ještě budeme někam dávat, ale ne. Takže tady jsme takhle začali takhle osazovat tu přepážku, vytvořili jsme něco prazvláštního, ale hlavně tak jsme takhle pohnuli s tím nádherným interiérem, který teda je parádní. Tak máme hotovo a musím říct, že jsem rád nakonec, že v tomhle peku 8 bylo 13 čísel, protože jak jste sami viděli, tak v některých těch číslech, zejména tam, jak byly ty sedačky, tak těch dílů bylo opravdu poskrovnu. Ale tím, že jich bylo 13, tak jsme se dostali zase na stavěcí dobu něco přes hodinu tady toho peku, což je v podstatě jako i průměr, který většinou jeden pek tady toho Stingraye zabere. Nicméně zase musím říct, že trošičku chabější počet částí, tak mi opravdu zase vynahradili ty detaily, které tam jsou. Ty koberečky, ty jsou naprosto parádní, ten minihever, ty nálepky, jo, ty sedačky s těma kovovýma částma, jo, i ty pásy červený, všechno je to opravdu parádně detailně zpracovaný. A i když jsme toho moc nepostavili vlastně, nebo na 13 čísel jsme toho nepostavili hodně, tak opravdu jsou to takový ty drobnosti, který ten model opravdu dělají parádního, jak se říká, ďábel je v detailech. V Agoře tohle vědí a na tom modelu je to vidět, že se tím řídili. Já moc doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, určitě mu nezapomeňte dát
palec nahoru a nechte komentář. Třeba schválně, hoďte mi nějaký nápady, co by u tohohle auta šlo modifikovat, co by tam šlo upravit, protože tady ten model je opravdu tak parádní, tak detailní, že se mi popravdě těžko hledá nějaká věc k modifikaci. Abych vlastně ten model si udělal jako aspoň trošičku po svým, takovej prostě zvláštní, jedinečný. Mám nějaký nápady, jo, ale není to úplně nic jako velkýho, jsou to spíš jenom takový drobnosti. Takže schválně hoďte mi do komentářů, co si myslíte, že tenhle model by si zasloužil, že by se na něm mělo upravit. A tímhle se dostáváme už ke konci videa a já opravdu doufám, že tuhle stavbu jste si se mnou užili. Jestli mě ještě neodebíráte, tak určitě nezapomeňte kliknout na odběr a taky na zvoneček. Jak už jsem říkal, neuteče vám žádný další video, ať už tenhle model, nebo stavba třeba tý Škody 130 RS, nebo Cobry, nebo DeLoreanu, jo, nebo recenze, takže je toho docela hodně. A když na to kliknete, hned se o tom dozvíte, že nějaký video vyšlo. A samozřejmě, tak mě tím motivujete k natáčení, protože nic není lepšího, než když člověk vidí, že ty odběratelé přibývají, že vás ty videa baví a opravdu o nich chcete vědět co nejdřív. Ale to už je pro tohle video opravdu všechno, anebo možná není.